Ahoj lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska tu natáčím možná poslední video a třeba i za pouhých 3 měsíce, anebo prostě přestanu navždy, nebo si to třeba za rok rozmyslím, ale tady těhle boračci mají pravdu. Jo, taky se mi připál, že mám blbý videa. Prostě mně to připadá, že mají totální pravdu, protože taky se mi to nelíbí a jestli chcete, už mi dochází nápady, takže jestli chcete, tak mi řekněte do komentářů, jakou hru mám udělat, ale stejně mě sleduje jenom z Austrálie a někde z Ameriky, já nevím ani prostě, takže mi teď nebudete rozumět, ale to je můj fanoušek, tak ho zklamám, jestli tady na tom videu někdo nenapíše, co mám natočit a kdo mi prostě řekne třeba tady tenhle tak to screenč, tak jako mrzí mě to, ale kdo mi prostě nenapíše tu hru a stejně vyberu jenom jednu a jako vyberu, tak ten komentář dostane srdíčko a natočím ho, ale kdo mi prostě nic nenapíše, tak vás musím zklamat. Možná ještě mě napadá ten Pet Simulator, to jeden týpeček klidně jako ten mi jako nevadí Landa, takže tomu jsem dal srdíčko, ale i tomu, protože se mi to připadá prostě fakt blbý moje video. Takže ti hejtři mají asi radost, že takové, že si myslím, že jsem prostě na to videa tak jako já to nemyslím zle, ale prostě oni mi to řekli, ale nezlobím se na ně. Prostě to že možná tak já vymažu tady tohle a napíšu ano, kdo umí číst, tak máš pravdu to. Jako třeba Naval, ta je z jiný země, ale třeba miluje moje video. Nebo kde je to video? Já jsem měla takový srandovní video, já nevím, jestli je to pro vás srandovní, ale prostě. Možná víc. Tady ta Navel, já nevím, jestli ještě dobře, měla tady hrozně nějaký videa, ale už nemá. Což se divím, ale je to na ní. A tady ten youtuber se s ním znám, ale teda pěkně mě štve. Ne, že bych byl jeho hejtr, ale prostě je pro mě takovej tak sorry, no, pan Melon 2, bře. Když tohle řekl, no tak o mě odhalí. Vykrádám baráky. Tak tohle jsi okopíroval, jo? Takže mě nového videa, lidi, dneska si tady zase zahrajeme Brookhaven a zase budeme vykrádat domy, jako vždycky, jo. Vždycky, jasně. Vždycky.
Takže čau lidi, já jsem Tomáš a vítám vás u nového videa lidi. Dneska si tady zase zahrajeme Brookhaven a... Tak to je zmat. Vykrám baráky, druhý díl. Vykrám baráky, druhý díl. První díl, aha. What? Druhý díl. Takže čau lidi, já jsem Tomáš a vítám vás u nového videa. Lidi, dneska si tady zahrajeme Brookhaven RP. RP. Proč jsem to takhle řekl, ale RP. dneska si zahrajeme. RP A prostě. lidi, pokud se vám tady tu video bude líbit, tak můžete dát odběr, zvoneček a like. A zdržovat. A jdem na to. Kámo, vypni ty zvuky. Takhle. To tak. Máš štěstí. Brookhaven jsem jenom. OK. Co je tohle? Halo? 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 Je tam někdo? Asi ne. Company all up and down. Takže kdo mě prostě má rád, tak prostě napište sem, co mám natočit, a když mi to prostě nenapíšete, tak buď to ještě vyjde jedno video Pet Simulator a tam mi můžete taky napsat, když zapomenete to video. A když ne ani na tohle, tak skončím prostě s YouTubem. Jo, a kdo mi teď nerozumí, je mi to úplně jedno prostě. Ale já klidně skončím, jestli to vadí, ale nevím, jako na co mi nadává tady tenhle, když má jenom 6 odběratelů, 32 videí. A tady ten mi nadává. A má méně odběratelů. A ještě shadery, jo? No tak podívej se na shade. A tady... Kámo. Škoda. A tady to je taky blbý, ale... Takže... A nevím, jestli... A prostě tak, jestli mi sem nenapíšete, tak skončím asi. Takže já se s váma loučím. Čau, čau. A tady to čau, čau. Asi slyšíte naposledy moje čau, čau. Nebo když mi ještě napíšete, nebo uslyšíte čau, čau až za rok, nebo až za 2 měsíce, za 3, možná za víc. Takže já se s váma loučím. Čau, čau.